vám hezké předvánoční odpoledne. Vánoce, jak jsme se kdysi učili, jsou údajně svátky klidu a pokoje. No, svátky možná, ale rozhodně ne ten čas předvánoční. Ten opravdu ani náhodou. Zvláště u nás je školu povinný. Já si myslím, že nebudu sama, kdo se těší, až naše Rakolesky usadnou před televizní obrazovkou a zkouknu se tam nějakou pohádku v klidu a pokoji, abychom se mohli případně mít, podívat nebo si něco přečíst. Tak, první písnička, kterou jste slyšeli, byla vlastně taková vzpomínka na kdysi ve Francii první večerníčky, jeden z prvních televizních večerníčků. A u pohádek tak trošku ne u nich, ale u pohádek dostaneme v našem programu dál. A teď, protože je čas předvánoční, tak si dáme jednu vánoční písničku. Abych to nespletla, protože děti ji překřtili na Avengers. No, dobrodružství to je opravdu, opravdu mají pravdu. Ale správně je Avenger, neboli jeslička. A tuto starou koledu vám přednese náš soubor plétnový za doprovodu paní učitelky Jany Verbe. Příjemný poslech. Thank you.
než ohlásím další číslo, poprosila děti, které můžou sedět vedle sebe i dva na jedné židličce, případně pustili sednout někdo tady se stojících rodičů na přátel, ať nemusí stát na kolu. Děkuji. Mohutný orchestrální zvuk housliček a klavíru teď vystřídají něžné plétničky. V letošním školním roce máme soutěž komorní hře na dechové nástroje a nejmladším účastníkem budou v první kategorii žáci Daniel Durgarián, Mikuláš Václavík, Martin Mocek a ještě Adelka Jařabáčová. Budou soutěžit do 10 let, takže budeme jim držet palce. To bude v lednu nebo od ledna. Dnes vám přednesou ne celý repertoár, ale část z něho. První bude stará renesanční koleda Coventry Carol a druhou písničku složila paní Agioritis a je to taková rytmická, moderní záležitost. Takže prosím, klepni se. Antona Diabrigo Rondino.
Poté uslyšíme slow rock Františka Košárka a bratři Draskichové Zdeněk a Lukáš na závěr zahrají duet Hra na tleskanou. Thank you.
Šuberta přednese Barunka. Vidím, že tady někde, ale určitě tady je Karina. Tady. Kategorii do 13 let a bude to opět Adelka Jahrováčová a Martin Mocek a k ním se přidají Tereska Ostradecká, Amálka Sončáková a ještě Karimál. Kde je ta páta? Tam, Pendulka Čmutová. Zahrají dvě písničky. Jedna by se dala přeložit jak něco jako Zpívejme a výstejme od renesančního skladatele Morleyho. A druhá bude tradicionál Růda Tus. Thank you.
za skvělý doprovod. Tak a teď tady máme zase jednoho klavíristu, Matěj Koval. Nejspíš na romantické pohádky moc nebude, ačkoliv jeho první písnička, kterou zahraje, je z pohádky Noc na Karlštejně, muzikálu Lásko má já sluň. Jako druhou si totiž vybral dobrodružnou, přímo někdy z vesmíru, Interstellar. Ten se naučil úplně sám a moc si ho přál zde zahrát. Takže Matěj Koval. Svůj let mají teď tady trio z obcových letů ještě před sebou. Nejdříve to bude skladba jménem Čakona a druhou takový temperamentní tradicionál Gypsy. Takže zvu k nám tady
na podiu. Trio Zrcový pléten, Simonka Molaňová, Vája Bantuchová a Míša Trojanová. Thank you.
ještě děvčata budou soutěžit v kategorii do 16 let, když jim ještě kolik zdaleka není. Tak a teď už zase ke klavíru a poslechneme si Brud na čtyři ruce. Katka Holaňová a Karin Čechmanová společně zahrají Jana Křídele Van Hala melodii a koledu z nebes si přišel. Mariánka Zašklona a vrátí se Simonka Holaňová. Zahrají kvartet Georga Filipa Telemana Stafel Music a po část Largo. Thank you.
vám si jenom vymění nástroj, usedne ke klavíru a spolu s paní učitelkou zahraje Oh Holy Night, písničku skladatele Adolfa Adama. Ta má zvláštní původ vlastně. Když byly rekonstruovány v jednom francouzském městě Nové Varhany, tak tehdy tamní farář víceméně přikázal jistému básníkovi a také obchodníkovi, že musí složit báseň oslavnou k tomuto výročí. Tomu se do toho moc nechtělo, protože nějak moc do kostela nechodil a nevěděl, o čem má psát. No, nakonec něco složil, ale neměl hudbu. Shodou okolností právě pan Adam složil jednu píseň, jednu melodii, ale neměl slova. Takže to dali dohromady a vznikla písnička, která je dodnes slavná a hraje se, zpočátku se hrávala jen v anglicky mluvících zemích, dnes už je známá po celém světě, však si poslechnete a poznáte sami. Rozcvičené nebývalé rychlosti. No, hned povím, proč nechtěla odejít, nebo proč nechtěli odejít. Oni totiž přijdou znovu až kvartet. A zahrají vám tentokrát trošku jiný žánr. Kdo by totiž neznal slavného inspektora, který všechno rozluští, Jacquesa Clouseaua. Tento popleta, který všechno zmotá, ale nakonec zdárně nějakým záhadným způsobem vyřeší, je hlavní postavou série, ke které napsal hudbu Henry Mancini. A právě Růžový panter je hlavním ústředním motivem i pro náš kvartet. Úpravy se ujal pan Paul Inhouse a my si ho dnes poslechneme právě podání těch interpretů, kteří už tady stáli před vámi z barokní hudbou. Takže prosím. Thank you.
mládeže, jak se říkají. A teď už se, jak vidíte, staví opět orchestr housloví a ostatní nástroje. Smyčkový soubor bude obohacen nejen o klavír a klibor, ale taky o bicí. Tady máme jako host, že hostů máme víc. Bývalých žáků, Lukáš Havíř, Matěj Foltín, konec konců i tady František Sojka. Bývalí žáci, kteří se stále vracejí a hrají s námi, takže jsme za to velice rádi. A rádi je vidíme, kdykoliv. Vlastně se stali našimi kolegy, když to tak můžu říct. A to je to nejkrásnější. Tak a co uslyšíme v jejich podání společné? Jako první to bude úprava Lukáše Havíře, od Bacha. Druhou písničkou, nebo písničkou spíš skladbou z filmu, taky takové pohádky, od Hansa Zimmera, Piráti z Karibiku. A s tou další asi počkáme ještě, paní učitelko. Ta další až na konec. Takže prosím. Thank you.
nejmenší náš koncert dnešní začal a pohádková hudba jej také ukončí. Svitu ze známé série veselých veselých příběhů Jen počkej zajíci předvede v úpravě Lukáše Havíře a pod vedením paní učitelky Anny Morisákové houslový soubor a pár zobcových pléten Lucka Ritzingrová a Tom Bogdanský. Určitě rozeznáte spoustu známých skladeb, které tam zazní, například slavný Popcorn, který kdy v určité době zněl z každého rozhlasu, téměř z každou hodinu. Tak, tím posledním číslem dnešní koncert ukončíme a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit. Ať vám naše poslední tečka přinese radost, stejně jako všechny hudební dárky, které jsme pro vás s láskou pro dnešek připravili. Mějte krásné a pohodové vánoční svátky a buďte hodně zdraví v příštím roce. Naschledanou v roce 2019. Thank you.